Praha je podle průzkumu 7. nejkrásnější destinací na světě a je čím dál více navštěvovaná turisty. Vedení metropole se proto rozhodlo zavést novinku v podobě turistické karty. Ten správný název karty bude Prague Visitor Pass a tato karta nebo spíše aplikace by měla fungovat tak, že daný návštěvník města Prahy si buď z domova nebo zde na místě v Praze bude moci jednoduše přes server koupit podle své potřeby 2, 3 až 5 dnů pobytu v Praze. Tato karta bude skýtat i jízdné do hromadné dopravy, takže už se nestanou turisté lovnou zvěří pražských revizorů. Díky nové aplikaci budou moci turisté navštěvovat také památky a kulturní akce. A nejen to, upozorní je například i na aktuální nabídky posledních vstupenek na akce nebo jejich slevy. Karta bude jak klasická plastová kartička, bude možnost nahrát ji například na kreditní kartu anebo právě přes mobilní telefon. V tuto chvíli tady několik karet existuje, které patří soukromým subjektům, takže tohle bude vlastně první karta, která bude patřit přímo Praze. A věříme, že bude pro návštěvníky atraktivnější, že se nám ji podaří udělat tak, aby byli spokojeni. Podle mých zpráv, tak v loňském roce se prodalo něco kolem 50 tisíc karet a město z nich mělo zisk asi 3 miliony. My aktuálně ovšem počítáme, že tím, že budeme vlastnit práva na kartu a budeme vlastnit magistrát nebo respektive město jako takové, tak bychom rádi, aby první roky se pohybovaly ty prodeje kolem 100 tisíců. Nová pražská turistická karta začne platit příští rok v dubnu a bude ji vlastnit městská společnost Prague City Tourism. Nakolik město novinka vyjde, zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.